James.gaming. Okay, jak ještě jednou? James nebo jak? James.gaming. Jo. Games. No počkej, jak? Jak se jmenáš? No. Games.gaming. Nikoho mi to tady nevyhledal, to je jedno. Ale mám o 140 level víc než ty. Mně úplně nepřijde, že to je ten kap teda. Já nebo ne? A proč? A kdy bude? Musím dát kastunku. A kdy bude ten kap? Co? A kdy bude ten kap? Já nevím. He, tak počkej, jak to dohrajeme, půjdeme potom customky. Jo, já nepůjdu. No počkej. Ne. No já chtěl ti ukázat, a ty to je úplně. Hej, padáme na mýtiku, zabírám si ji, jo? Jo. Já mám totiž platinum v rankedech, takže... Kdo? Já už jsem na ní. Já na ní nejsem. K mně padá nějaký malý děcko, ale já nemám zbraně, protože... Ne! Já jsem skočil úplně dolů. Kam oni už šuntí, bose? Počkej mě, pojď, oživuj. Pojď. Šuntí, bose už. Pojď, oživuj, to je jedno. Na té máš meníčka. Pojď na toho bose. Ty vole, a jo. Já vezmu zbraň a já se nahýluju. Vezmu zbraň a půjdeme do trezoru na ně čekat. Kam mám 30 HP, já tam nejdu. Jdi tam na ně, já tady budu čekat ještě. Jo, dobrý. Už jdu s tebou taky. Jo, tak mi daj potom. No, pojď. A já mám 18 HP. Pojď, dej mi. Zdrháme na druhou stranu. A veď mi do ní náboje. To ukážu, když mi to toust. Jo, tak já si někde kleknu a skovám se. Dobrý, pojď. No, žádný, to... No, já to taky začal. Asi to neměl už začínat, viděl jsi, že bude jídlo. Hej, tak já půjdu do lobby, tak to zkus nám dohrát, jo? Já si potom na tebe... No. Tady máš všechno, očkej, já ti vyhodím, no tak, no. No, tady máš úplně všechno. No, pojď, tady to máš. Tak já jdu do lobby a pak se na tebe, nebo jako já budu furt s tebou v lobby a pak se na tebe joinujeme, se mi to půjde, nebo já nevím. Nebo budu se na tebe koukat. Tak děkám, kde to mám mojí hlavě?
São os prototípicos, mas também das pessoas. Não, o papel. Não, eu acho. Vocês querem? Eu não é podcast. Eu. Aqui, você testou?
Tady si jako zapisujete úkoly, jo? Co? Tady si jako zapisujete úkoly, jo? Jo. A co to tady máš napsat, že nevmazatý tabulka nebo co? Jsem minule neměl, protože jsem ztratila, já už ji mám. No a tady to je něco list C, něco. No to byl tady ten list? A tady angličtina. Prosím tě, to mám mít až na... no tam máš napsaný. Středa nebo... Hej. 5. 3. až. Co to znamená teď? Ne, to jsou slovíčka a pak říkat čtvrtek a psát... Jak říkáš čtvrtek? Tady z toho poznáš čtvrtek. No, že učitel nám to říkal a psal nám to a já si to moc dobře pamatuju. No. Že čtvrtek říkat... To bych měla tady podepsat. No, podepíš. No a to jsem to Neboj. Už jsem tady. Jo, dobrý. Se na tebe jdu koukat. Já jsem se dal 3000. Jo. Tak. 2. Tady kaput je tady. Usl si z ruce. Jo? No dobrý, správně. Já vím. Já používám okrůhlo. My to zničili, tady mám brabce, ono tam bylo mega málo a my to zničili. No, v tým Ramblech vlastně, no, ty jsi hrál s náma. Hej, a nepůjdeš do lobby, že bychom zahráli ty customky? Když půjdeš do toho tornádo, ono tě to odnese. Jo, a pak půjdeš do lobby. Ty máš tady tu umbrelu, jo? Kde jsi ji získal? Jsem dal za 2 peníze. Jo. Můžeš do toho lobby? Maximálně půl hodiny ještě tady. Já můžu už jenom půl hodiny, tak pojď do lobby. Máš tam mega dobrý zebry. Pojďme ty customky. Čeká, já si přinesu 5 ten minutálně ne. To byly tak 3 sekundy. Tak dej tam ty customky. Hej, co máš v rankedech? V buildech. To nevím.
Ej, ne, půjdeme, to půjdeme Battle Royale Rankedy buildy. Jo? Jo. Půjdeme buildy. Rankedy. Mám platinu v jedničku. Je tam D, nebo je tam tam. Buildy, já už je tam dal. A co máš v Zero buildech rankedových? Ka. Rankedy, OK. Hej, tak si můžeme zahrát Zero buildy rankedy, tam budou proti nám ty noobové. Pojď ready. Hey, really, please. Mám Silver 1, já nehraju to. Rankedy Zero. Hey, really. Počkej, a už ti to jde? Tak počkej, teď. Už ti to jde? Dobrý. Hej, tak jdeme ranky buildy. Sorry, já to měl Zero buildy. Rankedy. Mám sice platinu a pojď rady, jestli ti to jde. Jde ti to? Nejde. Kamu tak dej customky. Tak dám klasický Battle Royale. Pojď rady, klasický battle. Okay. Hej, tak... Custom. No, custom. Dobře. Já. Hej, jaký máš dobrý edity? Máš dobrý edity? Jo, docela. To jsou Zero bot, tak já ti úplně neukážu. Já si vezmu za skin třeba. Já si vezmu... Tady ten je takový nenápadný. Hej, budeme padat když tak na busku a zabírám, nebo na bus a zabírám si mítiku, jo? Jo? Já tě moc neslyším, ty jsi někde daleko, ne? Dobrý už. Dobrý, modrý jakr.